přípravky, které můžete mít i doma v koupelně. Jsou to různé esenciální oleje s mycíma gelama, emulzema, do toho šampony, všechno v jedné esenci, abyste měli všechno v jednom účinku, v jedné krásné vůni. Dál to jsou oleje, jsou to vlasové oleje, oleje na tělo, antistresové, sklidňující. Dál je to zlatá řada se 24-karátovým zlatem, luxusní řada na pleť, na zpevnění pleti, na výživu, na regeneraci. Potom tu máme šampony, které jsou vhodné nejenom pro dospělé, ale i pro děti, už odměněné. Dál tu jsou zeštíhlující gely, anticelulitidové přípravky, zpevnění těla, gely hydratační i na obličej, i pro pány dokonce gel pohledný, vynikající, chladnící, navíc má analgetické účinky, takže když vás bude bolet hlava, můžete využít i na tohle. Potom je tu krásný tělový a pleťový pudr z vůní vanilky a šípkové růže, nepřekonatelná záležitost pro každou ženu, dokonce i miminka. Dál tu jsou tonika, které se používají na pleť, ale nejenom na pleť. Tohle je třeba protizánětlivé, pokud máte ucpané dutiny, vynikající i do nosu, na rýmu a na další záležitosti zdravotní. Máme tu opalovací mléka, které neobsahují klasický faktor, ale připravují v pokožce melanin, aby se vytvářel v dostatečné míře a tím se vytvoří přirozená obranná schopnost vůči sluníčku. Jsou tu různé krémy na záněty, na hojení, antistresové, na zpevnění, na regeneraci, různé bylinné pasty s peelingama, silně detoxikační, koupelové soli, vynikající na relax, očistu, detoxikaci těla, zprůchodnění vylučovacích orgánů. A používají se úplně na všechno. Dělají se z nich obklady, dělají se z nich inhalace, nadutiny, vynikající. Potom tu jsou byliny, které jsou v kapslích. Jsou to hodně silné byliny, jsou to preparáty z Indie. A kdyby se vysypaly, že by se z nich třeba udělali čaje, tak jsou to hodně silný byliny, který se hodně těžko pozřou, jenom tak samostatně vysypané, proto je to v kapslích a užívají se v kapslích. Tyhle ty byliny jsou úplně na všechno, jsou tu druhy na zažívání, na trávení, na střeva, na ledviny, na stres, úplně luxusně odbourávají z těla stres a posilují imunitní systém k tomu, aby to tělo se s tím stresem vyrovnalo. V dnešní době prostě stres neodbouráme, ten na nás doléhá pořád. Ale je důležité a jde udělat s tělem to, že ho posílíme a ten stres zvládáme daleko líp. Pak tu máme byliny na překyselený organismus, na imunitní systém, na mozkovou činnost, když se někdo potřebuje hodně učit, nebo máme i různé mozkové nemoci. Jsou to byliny na kožní aparát, na ekzémy, na další věci. Byliny na zeštíhlení, na pohybový aparát. Kdo chce hubnout, tak potlačují chuť k jídlu, takový ty chutě na slaný, na sladký a co bych si dala. Tady tohle ty byliny dokáží v tom těle potlačit. Jsou tu byliny na reprodukční orgány u ženy, pro těhotné maminky, vynikající výživa, nemusíte do lékárny pro syntetické vitamíny. Všechno je to v přírodní formě. Pro muže na hormonální systém, na tvorbu svalové hmoty, přírodní antibiotika, na parazity, všechno máme.